Ahoj, děti! Dnes se podíváme na stranu 4, nadepsanou A4 a začneme prvním cvičením. Tak otevřu první cvičení. Vy už jste připraveni na to, abychom přečetli zadání. Tak prosím. Ještě jednou já. Počítej. Výsledky příkladů které jsou menší než 15, vybarvi žlutě. Opět je tu zadání, které se skládá ze dvou částí, ze dvou úkolů. Vypočítat a potom se zabývat výsledky příkladů. Pozor, které jsou menší než 15 a co s nimi? Vybarvit žlutě. Tak se nejdříve pustíme do té první části, do toho prvního úkolu. Počítej. 18 minus 5. No, ukážeme si to na dopočítadle. Co to tam bylo? 18 minus 5 rovná se. Takže je to odčítání, jako kdybych se tady udělal 18 koleček ale já to nahradím 18 políčky, mínus 5, ze zadu škrtám, takže tady ze zadu zakrývám. No a co mi tady zbylo? Tady to, tak to je výsledek. No a čím to zaplním? Tak určitě desítkou a ještě tři, takže se rovná. 13. Tak a teď, když se na to tak dívám, Pamatujete na cvičení z předešlé stránky? 18 minus 5. Tady vidím příklad do 10, kterým bych si mohl pomoci. Takže když budu počítat pěkně odleva, 18 minus 5 je tady. desítka, teď si tady pomohu, rovná se 13. Tak fajn, tohle smažu a sem Vložím výsledek 13. Pojďme na další příklad. 15 plus 3, takže znovu si to ukážeme na dopočítadle. Já si tady napíšu ten příklad. 15 plus 3 rovná se. Tak 15, tak dlouhý pásek nemám, ale složím z desítkového a pětkového k tomu přidám trojkový a Matýsek mi ukáže výsledek rovná se 18. A opět si připomenu to, co jsme si ukazovali na předešlé stránce, že tady je příklad na sčítání do deseti, který mi může pomoci. Takže desítka pomohu si rovná se 18. Fajn, Vložím osmnáctku a jdeme počítat další příklad. 17 minus pět. Tak, můžete na dopočítadle, a nebo tady máme desítku, pomůžeme si rovná se 12. Tak, další příklad. Tady máme desítku. A je pozor, Tady nám to znovu dá dohromady desítku. Takže to není nic jiného než 20. Takže vložíme dvacítku. Podívejte se na dopočítadlo, že to tak je. No a poslední, poslední příklad v prvním sloupečku 16 minus 2, rovná se. Takhle pomůžeme si výsledek. 14. První sloupeček byl na ukázku, no a teďka to dopočítejte samostatně, přerušte si video, jenom upozorňuji, pozor, tohle cvičení má dvě části. Tak za chvíli si porovnáme řešení. Výborně, takže jste všechno vypočítali, no a jdeme 15 plus 2 rovná se 17, 20 minus 6 rovná se 14, 14 plus 5 rovná se 19, 19 minus 7, 12, 12 plus 8. Mhm, 20. Tak a teď už mi stačí jenom výsledky. Prosím, ano, 15, už slyším. 18, pěkně zřetelně říkejte a já všechno uslyším a potom to sem dám. 13, další příklad. 20. 14, tak a teďka poslední sloupeček. Nespěchám? Stačíte to. Mm -hmm. Tak, další příklad. Pozor. 14 minus 10. Aha. A ještě. Tak, nemáme hotovo, že ne? To máme jenom první část. A teďka. Výsledky příkladů, které jsou menší. Než 15 máte zabarvené žlutě, já ještě ne. Takže co je menší než 15? No, kdybyste to měli tady ukazovat, tak 15 máme tady. A vše, co je před 15, i tady ta první řada. Pane, tak toho bude hodně. Tak, jedeme. Říkejte v prvním sloupečku. Takhle. Tady. Co ještě? Tady. Druhý sloupeček. Menší než 15. Třetí sloupeček, čtvrtý sloupeček, menší než 15. Tak a teďka by, bychom si to mohli už zkontrolovat. Zeleně svítí rámečky, takže to máme dobře. A tady pěkně v řádku všechno žluté. No, tak to máme dobře. No a co vy? Zkontrolovali jste si, porovnali jste si svoje řešení s mým? A máte to stejně? Gratuluju!